Mohl bys tak nějak bodově třeba jenom zkratce říct, co bys někomu doporučil, kdo třeba teďka v tuhle chvíli nedokáže být úplně šťastný nebo necítí se být úplně šťastný, co by pro to jakoby mohl udělat, aby byl šťastnější? To je naprosto jednoduchý. Začít něco dělat. Neexistuje obecná rada, každý musí něco jiného, ale principiálně ty lidi, kteří řeší tenhle ten problém, tak já si to představu asi tak, jakože stojí třeba venku na ulici před autem, jo, a teď říká, já bych chtěl umět řídit auto, nebo já bych tím autem někam chtěl jet, jo, ale nesednou do toho auta, nezačnou se učit ho řídit, anebo se do něj posadějí, dají tam tu jedničku, škytne jim to, poskočí jim to, tak já to neumím, to nejde, nikam nejedu. Takhle to nefunguje. Všechno začíná tím, že musím vykročit. Hele, já jsem teďka chcípák, teď to na mě není vidět, ale většinu života jsem sportoval a byl jsem namakanej, nabušenej i, a chodili za mnou lidi a ptali se mě, ty bych chtěl být taky takhle namakanej, jak to děláš, jo? A teď, a to nejsou smyšlený důvody, to je konkrétní. Byl jeden i týpek, který takhle za mnou několik týdnů furt chodil, že bude chodit cvičit se mnou a každý den mi říkal vysvětlení, proč nemůže. Jako já dneska něco a zítra něco a tohle, já říkám, hele, dej mi pokoj, buď to začne chodit cvičit, anebo mě s tím neotravuj. A on už pak, ne, ale přísám, zítra jdu, kdyby nevím co, jo. A pak druhý den, když už jsem říkal, jestli nepůjdeš, tak seš fakt srágora, už mě neotravuj. A on druhý den volal, říkal, hele, dneska jsem fakt chtěl jít, i mám zbalenou tašku, jo. Ale nemůžu, říkám, proč, já jsem se říznul do prstu. Říkám, ty vole, říznul do prstu, cvičení celého těla. Říká, no ale to je hluboký, víš? Já říkal, hele, stejně první týden, dva, tři tam cvičíš jenom zlehka a tak bude cvičit nohy. Ne, já když něco dělám, tak to dělám pořádně, víš? Ale už je to několik let do dneška nezačal, jo? To jsou prostě jenom keci. Když něco chceš, musíš začít. A proto ty lidi vždycky třeba, když dám tu příměr s tím cvičením, tak vždycky má, já začnu cvičit od novýho roku. Až bude mít se mnou dochodit cvičit. Až dodělají tu posilovnu. Až. A já vždycky říkám, víte, jak se nejlíp chodí, začíná chodit cvičit? A vždycky, no povídejte, čekají nějakou, že řeknu nějaký ten hrozný zázrak, jako jak se to dělá. Říkám, chce začít chodit cvičit? Zbal si tašku a jdi cvičit. Nemáš na posilovnu, jdi cvičit do parku, chytni se za větev, dělej kliky, dřepy, doma po býváku. Všechno jsou jenom keci. Kdo chce, vidí cestu, kdo ne, vidí překážky. A takhle to je i s tímhletím. Vždycky všechno, když se začínáš učit hrát na kytaru, nejdřív ti to nejde, bolej tě prsty, nedržíš to, nezní to, nejde to. To stejný to auto, to stejný to cvičení. Dlouho to nejde, nebaví tě to a ty výsledky přicházejí za dlouho, pomalu, a těžkopádně, ale ty první výsledky tě pozbudí. A takhle to je i s tím vykročením za tím štěstím. První základní předpoklad je, že vykročíš. Třeba blbě, ale vykročíš, něco pro to začneš dělat. Ale kdo sedí v koutku, naříká, bych taky chtěl být šťastný, já nevím jak, a já bych, kdybych moji rodiče tenkrát tohle, a kdybych nežil v téhle zemi, a kdybych neměl tuhle práci, a kdybych nebyl holčička nebo chlapeček, nebo tohle to tamhle, to neměl zlomený nehýtek. To jsou všechno keci. Musíš začít. A i když to uděláš blbě, konec konců i Einstein říkal, že žárovku vynalezl na 2000 pokus. A těch 1999 pokusů nebylo špatných pokusů. To byly cesty, které mu ukázaly, jak to nedělat, aby to na ten 2000 pokus udělal správně. Samozřejmě, že budou lidi, kteří vás budou kritizovat, kteří se vám budou posmívat, když vám něco nevíde, ale to je jejich problém, jejich boj, nechte jejich osudu. Ale vy víte, že každá chyba vás někam posune a kdo nic neskusí, nic neskazí. Takže chceme-li něco? Znám krásný citát, mimochodem v té knize i na tom mém webu uvádím spoustu citátů, protože ty citáty mi přijdou hrozně moudrý. Mimochodem na těch citátech mně přijde moudrý i to, že jsou od lidí z celého světa a napříč historií, jo? Že jsou i několik set let starý a přesto, že to říkají černý, bílý, žlutý, starý, křesťani, prostě jakýkoliv, tak vlastně všechny ty citáty, ty moudrý říkají jedno na to stejný, to je to, co se mi na nich líbí. Tak mimochodem tam je třeba hrozně krásný, že kdo chce zažít něco, co ještě nikdy nezažil, tak musí vykonat, co ještě nikdy nevykonal.
No, nebo jinými slovy řečeno, zase někde jinde platí, že když se chceme nikam dál dostat, chceme se chytnout ty další větve, tak všichni to dělají takhle. Držej se týhle větve, pokukujou po týhle a týhle se nepustějí. A někdy to jde takhle, že se týhle držím a tuhle chytnu. Ale někdy se ho musím pustit a vydat se do toho neznáma, být připravený něco obětovat, něco i risknout. Ale tak to prostě je, když chci něco získat, musím něco taky obětovat. Musím proto a s odpuštěním na závěr, použiju i lehký vulgarismus, musíme proto kurva něco udělat. Když něco chceme získat, musíme proto nejdřív něco udělat. Tak to je.